Na obrázku máme příklad sériového zapojení. Jak už jsme si řekli, elektrický proud, zvláště v kovech, je tvořen usměrněným tokem, nebo spíš pohybem, elektronů. Usměrněný to znamená jedním směrem. Elektrony jsou záporné, respektive záporně napité částice, a proto jsou přitahovány kladným pólem zdroje elektrického napětí. Takže elektrický proud má ve skutečnosti tento směr, je opačný než ten dohodnutý. Od mínusu plusu, respektive od záporného pólu zdroje elektrického napětí ke kladnému přes všechny spotřebiče, které stojí v cestě. Když uzavřeme obvod a je tam zdroj napětí, žárovky jako spotřebiče svítí, fungují. Sériový obvod, tedy za sebou, je to z toho důvodu, že elektrický proud postupně prochází přes první žárovku druhou. Jinak řečeno, aby se dostal do druhé žárovky, musí projít přes ten první spotřebič. Když v sériovém zapojení, jestliže jeden ze spotřebičů vypadne, ať je odpojen nebo třeba žárovka spálena, obvod je přerušen, elektrický proud neprochází a ani jeden ze spotřebičů nefunguje. Situace bude obdobná, i když tam budou třeba tři žárovky. Elektrický proud opět od záporného polu zdroje elektrického přes první žárovku, aby se dostal do druhé, musí projít přes první, aby se dostal do třetí, musí projít přes první i přes druhou. Jakmile jedna z nich vypadne, obvod je přerušen celý, tahle větev, a tím pádem ani jedna z těch tří žárovek nesvítí. Je jedno, která bude třeba spálená nebo vyšroubovaná, zkrátka obvod nefunguje, protože elektrický proud nemá šanci projít. Takže elektrický proud prochází přes všechny spotřebiče postupně a proto se tomu říká za sebou a jinak se tomu říká sériové zapojení. Po sériovém obvodu přichází jako na ukázku jednoduché paralelní zapojení dvou spotřebičů žárovek. Když sepneme elektrický obvod a je tam přítomen zdroj elektrického napětí, pak elektrický proud opět prochází od minusu k plusu, od záporného pólu zdroje elektrického napětí přes spotřebiče ke kladnému pólu zdroje elektrického napětí. Tady máme obě žárovky zapojeno takzvaně paralelně, tedy vedle sebe. I když jako z našeho pohledu by mohly být, když jsou nad sebou, z pohledu elektrického proudu jsou vedle sebe, protože elektrický proud jde ze záporné svorky a zde do uzlu, kde jde do první větve a zároveň jde do druhé, takže do obou větví jde současně. Proto, když v paralelním obvodu spotřebič v jedné větvi vypadne, elektrický proud pořád proudí, tady není obvod přerušen a proto proudí pořád do té druhé větve a žárovka v druhé větvi svítí. Podobně, když by se spálila žárovka v obvodu, nebo když by se spálila žárovka v druhé větvi, elektrický proud pořád sice tady neprojde, ale tou první větví prochází. Takže proto vedle sebe elektrický proud tady jde vedle sebe. A jestliže je přerušen obvod v jedné z větví, v druhé větvi pořád protéká elektrický proud a ta větev funguje, respektive ty spotřebiče. Takhle se dělají nově obvody se světýlky, například vánočními. A paralelně je zapojeno několik větví a v každé větvi je 5, 6, 7 žároviček přibližně. Když vypadne jedna žárovka, tak přestane svítit právě jenom ta větev, to znamená těch 5, 6, 7. A další světýlka v těch dalších větvích fungují. Pokud jsou zapojeny sériově, máme smůlu, nefunguje nám, nesvítí ani jedna žárovka. Tentokrát máme elektrický obvod, kde jsou tři větve, elektrický proud. V prvním uzlu se dělí, jde do první větve, pokračuje ke druhé větvi tady a zároveň ještě jde do třetí větve. Když obvod uzavřeme, svítí nám všech 7 žárovek. Jak již bylo řečeno, tyhle tři jsou zapojeny sériově, tyhle dvě jsou sériově, tyhle dvě jsou sériově. A současně žárovky v jednotlivých větvích označených číslem 1, 2, 3 jsou navzájem paralelně zapojené.
Už byste měli správně uhodnout, že jestliže přestane svítit žárovka ve větvi číslo 1, ostatní větve budou fungovat. Nebude svítit ani jedna žárovka v té první větvi, ale ve druhé a ve třetí budou všechny. Podobně, když vypadne třeba čtvrtá žárovka ve druhé větvi, celá druhá větev nebude svítit. Libovolná žárovka ve třetí větvi a taky nebude ta větev svítit. Dnes se podíváme na sériové a paralelní zapojení elektrických spotřebičů, v našem případě žárovek. Sériové zapojení, česky řečeno, za sebou. Elektrický proud v kovech je způsoben usměrněným tokem elektronů. Elektrony mají záporný elektrický náboj a proto jdou od záporného pólu zdroje elektrického napětí ke kladnému, protože kladné a záporné náboje se přitahují. Dvě žárovky, které jsou připojeny takzvaně za sebou. Když zapneme obvod, ve kterém je zdroj napětí, žárovky, a všech funguje, žárovky svítí. Elektrický proud jde nejdřív přes první žárovku, přes druhou, zpátky ke kladnému pólu zdroje elektrického napětí. Za sebou to znamená, že pokud jedna z těch žárovek přestane svítit, to znamená třeba by došlo k jejímu poškození, nebude obvodem procházet elektrický proud, protože je právě v tomto místě přerušen a žádná žárovka nebude svítit. I kdybych tam bylo zapojeno víc. Elektrický proud prochází přes první, druhou a třetí žárovku. Kterákoliv z nich by se zničila, by přerušila elektrický obvod. Je jedno, jestli by to byla první žárovka, druhá. Protože elektrický proud tady je přerušen, obvod nemůže jít, tím pádem neprochází obvodem. Třetí. Takže u sériového zapojení spotřebičů, pokud jsou zapojeni sériově, kterýkoliv z nich by byl vypnut, by došlo k jeho poškození, obvodem nebude procházet elektrický proud a žádný se spotřebičů nebude fungovat. Takhle se dřív typicky dělali třeba vánoční světýlka, 20-30 žároviček zapojených za sebou, tedy sériově. A pokud byla jedna z nich zničena, spálila se, nesvítila ani jedna žárovka na vánočním stromečku. Kromě sériové zapojení spotřebičů, v našem případě žárovek, máme i paralelní zapojení, takzvaně vedle sebe. Elektrický proud prochází ve větvích. Připojíme sem jednu větev, druhou, respektive druhou větev žárovek. Takže elektrický proud prochází ze záporného pólu zdroje elektrického napětí do uzlu, tady máme uzel. Elektrický proud pak prochází touto větví, která byla původně přes dvě žárovky, spínač ke kladnému pólu zdroje elektrického napětí. Tam, kde je větvení, elektrický proud přechází zároveň do druhé větve. Do druhé větve žárovek a druhá větev má svůj vlastní spínač. Tyto dvě větve jsou na sobě nezávislé. Když zapnu elektrický obvod, svítí tahle větev. První dvě žárovky. Teprve až sepnu druhý spínač, který pustí elektrický proud do druhé větve, rozsvítí se druhé dvě žárovky. Jak už jsme si řekli, tyhle dvě žárovky jsou zapojené sériově a tyhle taktéž, protože elektrický proud prochází přes první a vodičem na druhou. Není tady žádný uzel. Takže elektrický proud prochází současně dvěmi větvemi. Jak jsme si řekli, v sériovém obvodu, pokud jeden ze spotřebičů přestane fungovat, obvod je přerušen, obvodem neprochází elektrický proud, ani jeden ze spotřebičů nebude fungovat. Pokud by v této větvi tedy došlo k přerušení, tak vidíte, že elektrický proud touto větvi neprotéká, ale protože druhá větev je vedle ní, není závislá, až by čekala na elektrický proud z této větve, ale elektrický proud jde nezávisle na této větvi přímo do té druhé,
proto obě žárovky svítí. Samozřejmě, protože jsou obě sériově, tak pokud přeruším v té druhé větvi, v té paralelní, jednu z těch žárovek, tak tyto dvě žárovky nefungují. Naopak, když spravím žárovku v první větvi, svítí alespoň první větev. Máme stále zapnuto. Vrátím, svítí žárovky v druhé větvi. Takhle se dělají světýlka třeba vánoční už v dnešní době, kdy je tam třeba 20-30 nebo několik i desítek žárovek, ale vždy v sérii je zapojeno třeba jenom 5, 6, 7, tak aby kdyby jedna žárovka zhořela, aby svítily ty zbývající těch dalších několik větví. Aby mohly být spotřebiče žárovky zapojeny paralelně, musí tam být větvení uzel. Elektrický proud prochází současně, tady se rozdvoje současně do jedné větve a zároveň do druhé větve. Obě větve jsou na sobě nezávislé.